Takže ahoj akvaristi, vítám vás opět u dalšího videa a dnešní video je opět speciální, jak vždycky říkám, dá se říct, že všechny moje videa jsou speciální, ale tohle z toho obzvlášť, protože jak jste si všimli, sedím tady s jednou mladou dámou, která mě oslovila a její přání bylo, kdyby mohla mít doma akvárium. Samozřejmě tady to přání jsem nemohl odmítnout a proto dneska tady sedím s Nelčou. Ahoj Neli. Ahoj. Nelča poprvé je před kamerou, tak se trošičku stydí. Takže jsem nemohl odmítnout tady to přání a domluvili jsme se na společné schůzce a mě zajímalo, jak si to akvárium představuje. Nelča si tady namalovala nějaké obrázky, jak by to akvárium mělo vypadat, což mě překvapilo, protože spousta začínajících akvaristů si nakoupí nějaké vybavení a potom to do toho akvária nějak nasází a něco z toho vznikne. Musím se přiznat, že já jsem to udělal úplně stejným způsobem a proto mě Nelča překvapila tím, že už má nějaký projekt, něco si nakreslila. Můžeš nám říct, co by si v tom akváriu představovala, co by tam mohlo být? Takovýhle strom. Měl bys takovýhle strom, ano. Potom kameny a takovou kouli s mechem. Kouli s mechem by si tam chtěla. Co se týká nějakých ryb, tak chtěla bys tam třeba jednu velkou rybu. Já jsem si všiml, že jsi tady nakreslila spoustu malých rybiček. Žádnou velkou, jenom maličky. Jenom maličký rybičky. Dobře, to máme ten první obrázek a potom tady vidím ještě druhý obrázek. Tak tady vidím zase nějakou skálu nakreslenou, zase spoustu malých rybiček a zase strom. Takže nějak se budu snažit tady v tom duchu vytvořit to akvárium. Samozřejmě já ho úplně nebudu tvořit sám, bude to s mojí pomocí, ale hlavní strůjce toho všeho bude právě Nelča. Jak jste si mohli dále všimnout, tak tady na stole máme už připravené nějaké akvárium. Je to akvárium, které je už starší, ale nevidím důvod, proč by nemohlo fungovat. Pokud neteče, tak jde použít. Je tam nějaké osvětlení vevnitř, topítko, filtr. Podíváme se na to, co to obsahuje, ale vzhledem k tomu, že bychom chtěli založit nenáročné akvárium, tak si myslím, že takové osvětlení nám bude stačit. Možná budeme muset upgradeovat filtr. Ještě uvidíme, co s tím uděláme. Máš nějaký ještě nápad, co bys tam chtěla, kromě rybiček? Co třeba šneka? Chtěla bys tam šneka? Nebo nějaké krevetky, aby tam chodili. Možná šneka, ale nechci, aby tam byly potom ty maličky hodně. Nechceš, aby tam bylo hodně maličkých šneků. Dobře, oni prodávají dokonce šneky, které se nerozmnožují, takže tam nebudou maličký šneky, bude tam třeba jenom jeden větší šnek. A on pouze zanechává za sebou vajíčka, ale z těch vajíček se nikdy nic nevylíhne. Takže to by šlo taky. Takže to by bylo tak na úvod všechno. My teďkom se poradíme, vymyslíme, jaké kameny do toho akvária pořídíme, vybereme nějaké rostliny, samozřejmě substrát, neplánujeme do toho substrátu cokoliv sázet, už jenom z toho důvodu, že má to být nenáročné akvárium se slabým světlem, bez přidávání CO2. Nelča se o to bude starat úplně sama, takže tak, aby to zvládla. Samozřejmě máš na pomoc tatínka, což je hrozně fajn. Takže to je tak pro začátek všechno. Máme plán, máme akvárium, půjdeme vybrat nějaké kameny, rostliny, dekorace, uvidíme, co nakoupíme všechno v tom obchodě. Jdeme na to? Jo. Jdeme na to.
Takže akvárium pro naši malou princeznu, máme velkou princeznu, že? Máme poskládaný a doufám, že ti to dělá radost. Jak se ti to akvárium líbí? Líbí se mi to. Myslíš si, že jsme to udělali podle tvých představ? Ano. Já mám hroznou radost. Je to upřímný. Máš z toho radost. Opravdu. Jo? Nelča se trošku stydí, ale to nám vůbec nevadí. Věřím tomu, že tu radost opravdu má. Mohla bys mi říct, jestli s tím akváriem máš hodně práce? Nemám. Nemáš. Musíš tam měnit vodu, že asi? Jak často měníš tu vodu v tom akváriu? Jednou za 14 dní. Jednou za 14 dní a kolik vyměníš vody? Asi tolikhle. Takže asi tak. Napište mi do komentářů, jestli někdo z vás, nebo jestli si myslíte, že takhle založené akvárium pro dítě je v pořádku, tím, aby se naučil nějakou pravidelnost, nějakou péči. Co se týká toho hnojiva, je to nenáročné akvárium, takže se zas až tolik úplně nehnojí. A hlavně, že to dělá dětem radost. Takže u založení dalšího akvária se na vás budu moc těšit. Doufám, že Nelče se bude dařit. A u dalšího videa akvaristice zdar!